čína taky stejná. Tam bude pití. Nejde se na pokus. Jak jste to vyřešili? Já jsem tam dal pít celou věc, že ty kumpla nám bude tak tomhle zvládat. Vlastně hlavní, že já tady letu tak to letala. Jak jste to vyřešili? Hoteli? Ne, já jsem vzal klasický náboj bez ABS a vrátil jsem vlastně. Základ na vyčištěná, tam to vypadá pohodě, nalijem vodu a půjdem si dopředu.